Vážení přátelé, posluchači, dámy a pánové, je tady další díl vašeho a našeho oblíbeného podcastu. Tato epizoda vychází 15. července a to je důležité datum. Za prvé, dnes mám svátek, děkuji všem za přání. Za druhé, teď už se blížím k tématu, přesně před rokem jsem skončil v nemocnici s plicní embolí 15. července 2021 a ta nemocnice v Bratislavě na Kramároch. A ještě jednou tam všem moc děkuju, byli jste skvělí. A když jsme v Bratislavě, 17. července, což je pozítří ode dne, kdy tento podcast vychází, uplyne 30 let od chvíle, kdy Slovenská národní rada přijala deklaraci o svrchovanosti Slovenska a taky ve stejný den oznámil svou rezignaci na funkci československého prezidenta Václav Havel. Bylo jasné, že nás nečeká nic jiného než rozpad společného státu Čechů a Slováků po 74 letech, tedy přerušených 74 letech. A to je taky naše dnešní téma. Proč se to stalo, jak se to stalo, ale hlavně, kam jsme se za těch následujících 30 let dostali my, i Slováci. Já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. My jsme všichni moc rádi, že nám Jindra zůstal zdrav, je po operaci a že už žádná embolie nikdy nepřijde a můžeme oslavit jeho svátek tím, že si tady dáme frťana, až skončíme s tím natáčením. Zajímavý na tom výročí 30 let od rozpadu Společné republiky bylo už 15 let a bylo už 20 let a bylo 25 let a vždycky si všichni pamětníci, kteří u toho byli, vzpomínají na to, jak za to nemůžou. Že se to prostě tak nějak stalo. Všechny ty vzpomínky jsou festival neviny. Reprezentanti neviny. Nikdo to vlastně nechtěl. Ono to přišlo samo. A 1. ledna 1993 jsme se probudili ve dvou nezávislých státech. A vlastně téměř jakoby nepozorovaně. Všichni tomu jenom přivolili, protože to bylo nezbytné a protože to vlastně všichni chtěli. Tak jak to bylo doopravdy? Bylo to legitimní? Stalo se to po právu? A nebo v tom je spousta nedostatků, nejistoty a máme se k tomu pořád vracet? Asi ano, protože to nebyl jenom rozpad, ale byla to taky konstituce. Byl to vznik nových států. Někdy se stane něco, co člověk nepředpokládá a nepovažuje to za dobře. A v tomto případě vznikly nové dva státy, což vlastně svým způsobem dobře je, protože oba prosperují. Dva státy, které mají asi ideální vztahy, téměř ideální, jsou s nejbližšími spojenci, lidé si rozumějí bez tlumočníka, stále ještě i po těch 30 letech. A díky tomu my taky tady můžeme mít našeho velmi speciálního, zvláštního a váženého hosta, jejím šéfredaktor slovenského deníka N, Matuš Kostolník, kterého zdravíme. Ale hlavně zdravíme do Bratislavy. Matuši, ahoj. Dobrý den. Dobrý den, ahoj, všetko nejlepší. Děkuji. Matuši, já možná přece jenom začnu, než začneme těmi vzpomínkami a hledáním odpovědí na vážné otázky. Jako osobně, to by bylo v roce 1990 15 let, to znamená, že si už vnímal, měl si názor na svět asi, ale zároveň si ještě nebyl novinář. A jak si vlastně ty roky, které vedly, ty první dva, které vedly k tomu rozpadu nebo k rozdělení, rozchodu přátelskému, jak si jako vnímal, jak kolem tebe šly? Jako pozoroval jsi to ve škole, v rodině, jako věděl jsi, že se to blíží? Áno, lebo keď sa spätne na to pozerám, tak to bol presne ten moment, kedy som sa rozhodol, že chcem byť novinár, pretože dovtedy som nad tým vlastne nerozmýšľal a nepovažoval som to za profesiu, ktorú by som chcel robiť. Asi aj preto, že môj starý otec bol novinár a v 68. musel skončiť, alebo trocha ešte dokonca pred 68. a hovoril mi, že nech to nerobím, že to je zlé povolanie, že to vždy skončí zle. A ten 89. a potom vlastne ten začiatok roku 90. bol tak intenzívny pre mňa zážitok. A nadobudol som taký pocit, že to bude dobré a že vlastne už to nikdy nebude, že už nikdy to nemôže byť zlé. Vlastne tej 14-15 ročnej hlave som mal pocit, že zrazu teraz došlo k definitívnemu koncu akože toho neslobodného sveta okolo mňa. Všetko tomu nasvedčovalo. V 15 rokoch sa mi to tak zdalo. A o to väčší bol potom môj šok, keď vlastne pár mesiacov potom, čo to bola oslava slobody, sa zrazu začali objavovať všelijakí, špeciálne teda na Slovensku, ľudáci alebo teda ľudia, ktorí rozprávali o nacionalizme a rozprávali o
o tom, aký bol fantastický ten hitlerovský slovenský štát. A ja som to poznal z kníh a z rodinného rozprávania úplne inak. A zrazu to boli tí istí kamaráti, s ktorými som chodil v tom 89. na námestie, tak tí istí kamaráti zrazu chceli ísť stanovať pred slovenský parlament, aby slovenčina, za tú našu slovenčinu sa vtedy kričalo. A tí istí kamaráti zrazu boli verbálne hrozne agresívni a rozprávali o tom, že aký kto je a kto je taký a kto je taký. A do toho prichádzali od politikov šialené reči o tom, kto je dobrý Slovák, zlý Slovák, ako nám Češi robia zlé, nerobia zlé, dopláca, nedopláca. Čiže musím priznať, že v tom čase som mal z toho asi riadny zmetok a teda bol som nahnevaný, veľmi intenzívne som to prežíval. Vtedy som sa zrodil ako homopolitikus. To je dobrý, že vám to prišlo takhle v raném veku. Taky jsem měl takové zkušenosti o kus dřív než vy, protože já jsem o 15 let starší. Já už jsem v té době byl aktivní novinář a my jsme v Čechách měli podobný pocit, že vlastně se stalo něco, co už je neměnný, že jsme získali svobodu a teď už nám ji nikdo nemůže vzít, protože budeme pracovat na tom, aby byl takzvaně lepší svět. On taky před náma byly veliký výzvy. Jo? Bylo potřeba tu společnost transformovat nejenom ekonomicky, ale taky z hlediska sociálního a nějakého filozofického aspektu bytí vůbec. My jsme byli 40 let v komunismu školení v nějakém módu vivendi, který najednou přestal platit. A my jsme neměli v Čechách, upřímně řečeno, moje vzdělání, které je nedostatečné, vůbec nepřipouštělo nějakou vědomost o tom, že na Slovensku by mohli mít lidi pocit z té federace společně nebo z toho společného státu nějaký špatný pocit. A když jsme se poprvé dozvěděli o tom, že jsou nějaké reminiscence na slovenský štát, tak jsme měli dojem, že jsou taky marginální projevy nacionalismu, který vycházejí z nějakých mindráků, které jsou v každé společnosti zasetý a že to nebude nic strašného. Dokonce i Václav Havel se domníval, že jsou to jenom takové otřesy, kterým lehce projdeme, protože svoboda bude důležitější emoce. Já si samozřejmě to vybavuji, já jsem jenom o 3 roky starší než Matuš, jo? Tak mě bylo v roce 90 18 let, takže jsem taky jako hlavně vnímal ten závan svobody a pak jako přišli takový první, já jsem byl docela chytej, tak jsem si to jako všímal hodně, jo. Tak přišli jako první, jak to říct, jako nejistoty nebo překvapení. Překvapení je dobrý slovo. Já jsem věděl, že žijeme ve federaci, jo, která je složená ze dvou republik, ale upřímně řečeno od roku 69, jo, ale upřímně řečeno, jako co to bylo za federace. Jako federace není úplně nejjednodušší způsob jako státního zřízení, jo, musí se trénovat. My jsme žádnou takovou zkušenost neměli, protože jsme, ano, sice byla Slovenská socialistická republika, Česká socialistická republika, byla komunistická strana Slovenská, na federální úrovni byla komunistická strana Československá, žádná komunistická strana Čech a Moravy tehdy ještě nebyla, ale žili jsme především jako v okupovaném totalitním státě. Jo. A možná, že nás ty věci měly napadnout ve chvíli, kdy, a to taky říkám po letech, až tak nejsem rozhodně první, kdo to říká, kdy vlastně jako nebyla federální politická síla od začátku té revoluce. Že my jsme měli občanský fórum a na Slovensku vznikla veřejnost proti násilí, která prostě obhospodařovala ten slovenský prostor revoluce. Nejenom, že jsme neměli tuto společnou porevoluční politickou sílu, ale my jsme fakticky neměli mimo komunistický strany Československa žádnou jinou politickou sílu ani jiný politický názor předtím. Jo. Protože Slováci měli v rámci federace od roku 69, kdy tehdy už ten otřes byl znát, ty protesty, respektive ta reforma toho zřízení v tom roce 67-68 vlastně přicházela ze Slovenska, ale my jsme to tady tenkrát tolik neprožívali. A ta federativní myšlenka, to federativní uspořádání z roku 69, to bylo něco, co jsme vnímali jenom zprostředkovaně jako jakýsi administrativní čin, protože jsme měli slovenského prezidenta, to byl náš federalista. Ale neměli jsme žádný ani pořádně federální média mimo československé televize a československého rozhlasu, který šířili propagandu. A Slováci měli svoji slovenskou komunistickou stranu a my jsme měli československou komunistickou stranu. My jsme měli Rudý právo jako federální list a oni měli svou slovenskou pravdu. Všechny instituce správní byly slovenský a pak československý. To znamená nejenom český, byla sice česká vláda, ale ta se vnímala jako regionální správce. No, Matuši, mimochodem, to je asi věc, kterou můžeš
vysvětlit nebo popsat spíš ty, protože my jsme konec konců žili v hlavním městě společného státu, že jo? My jsme měli Československo a měli jsme Prahu, jo? Jaký vlastně, jak ty si to pamatuješ, byl vztah předtím, než začalo to, než vzpláli ty vášně, jaký byl jako běžný vztah Slováků, co si pamatuješ, k Praze? Nemyslím teď k Čechům, jo, jako obecně. Jako protože národu, Praha je Prahu jako, Praze jako symbolu. To je symbol. Jo. No, nevím, či jsem na to dobrý respondent, protože vtedajším jazykom zo začátku 90. rokov by som bol já ten federalista, ten Čechoslovák, ten zapredanec, ten zlý Slovák. A já se k tomu hrdohlásím aj dnes po 30 rokoch. Čiže pre mňa bola Praha moje hlavné mesto, čiže okej, vy ste tam žili, ale ja som tam chodil ako domov, čiže ja som nebral Prahu ako niečo zlé. Neskôr som pochopil, čo môže byť samozrejme spojené s dekom, že Praha ako symbol bol symbol niečoho, čo rozhoduje za mňa a nejakým spôsobom mi nedáva šancu sa úplne nadýchnuť. Ale ja to ani dnes neviem pochopiť, pretože tí Slováci mali akože veľa možností na to, aby sa pokúšali. Veď, ako ste povedali, Gustav Husák bol náš export z Dubravky, z Bratislavy do Prahy a OK, síce začal rozprávať tým čudným jazykom, ktorý nebol ani český, ani slovenský. A keby sa to nezopakovalo potom o tých 30 rokov neskôr, tak by som vlastne si myslel, že to sa nemôže ani stať. Že vlastne ten Slovák by si mal ten jazyk minimálne zachovať aj v takom meste, ako je Praha. Čiže ja to neviem vnímať ako nejakú krivdu. Pre mňa Praha nebola ani v 90., ani v 85. A ani v 2022. Nebola symbolom niečoho, čo je zlé, ale zjavne to jednoducho pre veľa ľudí tak bolo. A neboli to iba tí nacionalisti. A to je niečo, o čom, prepáčte, vám do toho iba skočím ešte, že to je niečo, o čom sa aj teraz rozprávam. Keď mám to šťastie, že sa môžem rozprávať s ľuďmi, ako je Martin Butora, alebo László Szigety, alebo môj kolega Martin Milan Šimečka. Čiže ľudia, ktorí boli práve v tých prvých rokoch po revolúcii, sa ocitli ako slovenskí poradcovia prezidenta Havla, Martin Butora a László Szigety. A keď oni rozprávajú o tom, že sa pokúšali vtedy hovoriť o tom, že pozor, treba to brať vážne, a hovorili o tom Václavovi Havlovi a Václav Havel presne tak, ako ste vypovedali, to bral ako niečo, čo prejde, čo sa jednoducho prekoná. A oni boli teda tí naozaj akože jo federalisti, alebo teda tí najhorší Slováci, akí existujú. Ale oni veľmi intenzívne vnímali, že to je problém. Potom tam bol samozrejme Milan Kňažko, ktorý to mal ešte komplikovanejšie a ešte ťažšie. Čiže to napätie podľa všetkoho veľmi dlho ako keby skrývané alebo nie úplne vybublané, pretože vlastne všetky vášne a emócie v tom komunizme alebo v tom komunistickom Československu boli skrývané a boli potlačané a len aby sa verejne o tom nehovorilo. Tak ako sa nehovorilo verejne o neslobode, tak sa nehovorilo ani o pocitoch Slovákov a iných menšín. Čiže niekde tam boli a potom keď vyvereli, tak to bolo špeciálne odporné. My sme Sloveni, my sme Slovenky, my sme národ slovenský, my sme prvý historický štátny národ medzi Slovanmi, my sme priniesli európsku kultúru medzi Slovanov všetkých a my sme zastali svetom európskej civilizácie pre celú jednu polovicu dnešnej Európy. Ano, a ja som chcel pripomenúť to, že jste nebyl zdaleka sám federalista, který neměl dojem, že by Praha byla něco cizího a že by to byl symbol nepřítele. Protože z průzkumu veřejného mínění tehdy vyplývalo, že na Slovensku je 70% lidí federalistů, že nechtějí žádný samostatný stát. 70%. To byl taky jeden z argumentů, a byl to Butorův argument, že Václav Havel neměl dojem, že to bude velký problém, který vznikne z čista jasna. A když o tom Martin Milan Šimečka vypráví, říká, že těch 300 nebo 400 lidí na náměstí, kteří tam vykřikovali, mávali prapory a chtěli oddělení a potom házeli ty kostky dlažební nebo kameny do oken veřejnosti proti násiliu,
že dokázali vytvořit atmosféru strachu, vlastně trochu obav, že menšina, která je hlasitá a silně slyšet, že dokáže tu většinu vyděsit nebo strhnout do emocí, o kterých by si původně nemysleli, že je můžou vůbec postihnout. Když se tady mluvilo o Václavu Havlovi, tak Václav Havel byl vlastně ten, který to jako brzy měl pochopit, jo, o co jde. On ještě, když byl zvolen prezidentem federálním, vždycky tady máme, Matuši, takovou pasáž, kdy říkáme našim mladším posluchačům, jako nahrazujeme dějiny dějepisu, jo, nebo hodiny dějepisu, tak tady musím jenom říct, že když byl Václav Havel na konci prosince roku 89 zvolen federálním prezidentem a Alexander Dubček jako Slovák se stal předsedou federálního shromáždění, tak Václav Havel nejel na první návštěvu do Bratislavy, ale jel do Německa. A když mu to pak říkali, tak on říkal, Honzo, ty jsi to říkal před natáčením přesně, že mu to bylo trapný už tam. Ano, tam on předtím si připadal, že tam bude šaškovat, protože tam projel všechny náměstí předtím. A když tam pojede znovu, tak to bude vypadat, že jede na zahraniční návštěvu. Protože proč by jezdil do součástí vlastní federace, když měl jet na nějakou mezistátní návštěvu, jasně, která by ustavila jeho roli v Evropě. No a on to pak Václav Havel poznal už na jaře roku 90, když jsme to poprvé možná jako pochopili naplno my, nebo naplno ne, ale aspoň trochu. A to bylo, my tady natáčíme nedaleko budovy federálního shromáždění v centru Prahy na Václavském náměstí a tehdy Václav Havel si myslel, že bude jako jednoduchý změnit jméno státu a že prostě z Československý socialistický republiky, jak jsme se jmenovali ještě v březnu 90, tak se prostě budeme jmenovat Československá republika. Proto jsem předal vašemu předsedovi návrh ústavního zákona, podle něhož by se měly naše národní republiky jmenovat Česká republika a Slovenská republika a náš společný stát Československá republika. On tehdy poprvé v tom parlamentu, který přitom jinak šlapal jak hodinky, protože tam byli kooptovaní poslanci, kteří prostě měli dělat to, že měli zvedat ruce až do prvních svobodných voleb podle toho, co bude chtít v podstatě Václav Havel a federální vláda, tak najednou řekli ne. A začal jako naprosto neuvěřitelný, zdlouhavý a pro spoustu lidí nepochopitelný souboj o jméno toho státu, o jeho státní znak. Jo, takže nakonec říkal se tomu pomlčková válka. Protože se najednou objevilo, což bylo pro spoustu Čechů nepochopitelný, možná pro některý i nepříjemný, jako uprostřed toho názvu Československo nebo Československá pomlčka. Parlamentní souboj o pomlčku v názvu státu přivedl na Václavské náměstí a před federální shromáždění stovky lidí, kteří chtěli vyjádřit svůj názor k malichernému sporu. Naše národy, nebo náš národ, který byl celistvý doposavat, jenom kvůli pomlčce se měl rozejít, protože někdo si zakládá na nějaké čárce, jestli to bude spojník nebo pomlčka, tak to si myslím, že je skutečně dost ubohé, že bychom měli dokázat své kvality jiným způsobem. Žádná čárka neexistuje, my nepotřebujeme čárku. Ani Slovákům za Husáka nevadila, tam nebyla čárka, víte, a nevadilo jim to vůbec. A teď jim to vadí. Já jsem Slovák na Slovensku a lubilo se mi len Československo. A všade to bylo známe. A Slováci jsou některé urazeny, že to Slovensko je tam vině. Československo to znělo. Masaryk to založil a to tak má sedět. Tak to má sedět. Kolik z těch 13, co se zdrželi hlasování a 11 je členů komunistické strany a kolik jich bylo do 17. listopadu členů komunistické strany? Pač, to není samozřejmě, že o 4 hlasy to neprošlo. A pak se nakonec vymyslel název, který je nekonečně dlouhý a nekonečně jako vlastně ošklivý. Jo. Česká a Slovenská federativní republika. Já nevím, pánové, jestli jste fanoušci fotbalu, Matuši, já nevím, o tobě jsi fanoušek fotbalu? Ano. Tak ty si to budeš pamatovat z roku 90. V roce 90 hrála Česká a Slovenská federativní republika, mimochodem výborně, na mistrovství světa v Itálii poprvé. Bombe. Ano, Tomáš Skuhavý, to byl Honza na to kouká trochu vyjeveně. Já jsem okouzlen svojí vlastní velkorysosti, že tě nechám mluvit o fotbale a neskáču ti do řeči. Za prvé to není ještě dnes naposledy a za druhé je to důležitý. Ale chci říct, že mimochodem ten první zápas, který jsme tehdy hráli, se hrálo v den těch svobodných voleb, den výsledku svobodných voleb roku 1990. Jo? Po nich se stal mimochodem předsedou slovenské vlády Vladimír Mečiar. Jo? A tehdy poprvé vyjeli po dlouhých letech ty český a slovenský fanoušci vyjeli do Itálie, což jo, za komunismu nebylo úplně oni. A tam jako mávali těma československými vlajkama. Společně. Federálně. A byl to velký úspěch. A mimochodem kapitánem toho týmu byl Slovák. Jan Kocián.
Pro mě to není překvapivý. Já protože vůbec nevím, nevím, proč by neměl být Slovák kapitánem týmu. Jasně, ale my se dostáváme k tomu období 90 až 92, což je ta přímá, což je ten přímá cesta k tomu, já co se já jsem chtěl se vrátit k té pomlčkové válce, protože to je okamžik, který ty zpětně historikové a pozorovatelé říkají, že to byl okamžik, kdy mělo všem dojít, že se federace rozpadne, že se rozdělí Česko a Slovensko na dva samostatné státy, protože to byl tak nesmyslný projev jakýhosi zlobení se vzájemně. Nemělo to vlastně žádnou vnitřní podstatu, nebylo to uchopitelný a pochopitelný, že bylo jasný, že někdo bude chtít se toho tématu ujmout a rozdělit tu zemi. Tehdy já jsem to tak vůbec nevnímal. Mně to přišlo, že si někdo jenom na tom honí politický body do volebních kampaní a že se konstituovaly politické síly, které neexistovaly po tom přerodu z komunismu do svobodné země a že to bylo celkem přirozený, ale že by mě napadlo, mě osobně, my jsme z toho měli doma téma veliký, že táta byl velký federalista a myslím, že jsme doma bojovali za federaci a za udržení společného státu, jsme to měli opravdu jako politický úkol, tak ta pomlčková válka pro nás tedy ještě nebyla tím tou jistotou, že to skončí rozdělením. Jo? Chtěl jsem říct slovo, že to skončí špatně. Ono to špatně neskončilo, ale tehdy pro nás to tak bylo, že to může skončit špatně. Takže to bylo jenom vzájemné škádlení. Myslím, že teprve z toho nastartoval proces takového posvolného salámovou metodou uřezávaného, že se krájela naděje. Jo, postupně se vlastně každým ústupkem, ty ústupky byly vymáhány ze slovenské strany na české straně, jakoby ta česká strana měla být tak, kdo bude definovat vlastně slovenský požadavek na to, jak má vypadat společný stát. A ty jednání, tehdy to byla Havlova iniciativa, ty jednání na těch hradech a zámcích, jo? Že se jezdilo po republice a ty jednotlivý politický síly, které zrovna jako byly k dispozici, tak debatovali o tom, jak by mělo vypadat společný uspořádání. Ono to mělo vést ke společný nový ústavě federální. Jasně, já jenom ještě do toho skočím, protože ty jsi skočil správně a vrátil jsi to trochu dozadu, pak si přeskočil, tak já jenom k těm volbám chci říct, že na to se možná zapomněl, ale už v těch prvních svobodných volbách roku 1990 na Slovensku získala, a to bylo překvapení, který ale zaniklo ve všeobecné euforii z vítězství svobody občanského fora veřejnosti proti násilí a vůbec lepších časů, získala Slovenská národní strana už 14%. V tom roce 1990 se předsedou federální vlády zůstal Marian Čalfa, předsedou české vlády zůstal Petr Pidhart, tedy osobnosti, které zaručovaly vlastně, řekněme, nějakou kontinuitu od toho listopadu 89. A na Slovensku se ale předsedou vlády stal Vladimír Mečer. Vážení posluchači, na řadě je teď repríza vystoupení premiéra slovenské vlády Vladimíra Mečiara z nedělního programu Slovenské televize. Dobrý večer, vážení spoluobčania. Udalosti minulého týždňa preukázali, že toho bohdá nebude, aby na Slovensku predsedovi vlády niekto prejavy kontroloval. Právo na vlastný názor patrí k základným právam človeka. Názor mať, názor môcť tlmočiť, rozširovať, to všetko patrí do všeobsahajúcej základne ľudských práv. Tieto práva vám nikto nedáva. Tie sú dané každému človeku od jeho narodenia a zanikajú s ním, má ich po celý život. První jako z fascinujících postav slovenské politiky, která pak tam hrála hrozně dlouhou roli a hrozně důležitou roli a podle mýho názoru velmi zápornou roli. Já se obrátím na Matúša, který ho pak sledoval už jako novinář v druhé polovině 90. let. Čím byl Vladimír Mečiar pro Slovensko tak fascinující postavou? On se objavil z čista jasna. On ano. Nebyl součástí politiky v revolučních časoch. Traduje sa taká historka, o ktorej rozprávajú teda aktéri našej nežnej revolúcie, keď hovoria, že vlastne mali prevziať zodpovednosť a hľadali ministra vnútra. Hľadali ministra vnútra na konkurs v podstate. A prišiel podnikový právnik zo stredného Slovenska a všetko vedel. Zrazu na všetko... skloobalu, že jo? Skloobalu. Áno, on bol z Nemčovej, áno. Nemčovej. Čiže na všetko poznal odpoveď. Bol razantný, vedel, čo sa má robiť so zločinom, vedel, čo sa má robiť, kto sa má zatvárať, ako sa má zatvárať. Na všetko poznal odpoveď a zdal sa im zrazu, že to je kompetentný človek, ktorý prišiel, plus teda k tomu rozprávajú, že oni, ktorí vlastne boli revolucionári, boli často umelci alebo humanitne založení ľudia z
iba s teoretickou skúsenosťou z politiky, zrazu mali pocit, že veď to je tá správna demokratická, tak sa spravuje štát, že sa odovzdá do rúk expertom, profesionálom, ktorí to urobia. No a odovzdali zrazu strašne veľkú moc človeku, ktorý prišiel naozaj že z ulice, a bol to Vladimír Mečiar, a za pol roka sa stal premiérom a potom sa až ukázalo, že vlastne má zvláštnu minulosť podľa všetkého spojenú s tajnou službou, že zrazu začal robiť veci, ktoré boli šokujúce pre nich, pretože začal skartovať spisy EŠTB. Nebol som pri tom, čiže ja to mám len načítané, ale takto hovorí aj očití svedkovia, že zrazu začal tú moc začal využívať spôsobom, ako vlastne tí jemní, premýšľaví a diskutujúci revolucionári si, myslím, že ani nevedeli predstaviť, že by to tak niekto mohol robiť. Čiže on tú príležitosť zobral a z ulice v priebehu pol roka sa stal premiérom a mal naozaj všetko pripravené na to, aby tú moc naozaj využíval. Také veci, ako u nás bývajú ešte zvykom a prežívajú veľmi veľa, že ak dá niekomu Boh úrad, tak už si myslí, že s ním dostáva moc. A keď dostáva moc, tak si myslí, že musí ľuďom panovať namiesto, aby proste im pomáhal v práci a slúžil z tej svojej funkcie. To sa pomaly vytráca. Skôr sa chápe postavenie vedúceho pracovníka ako spoluorganizátora, tomu, kto má pomôcť plynulosti činnosti a nie tomu, kto sa má odreagovávať buď svoje emócie, alebo pocity, alebo komplexy na podriadených pracovníkoch. Takéto typy sú pri riadení práce nevhodné. No, u nás to bylo v Čechách trochu podobný, oni revoluce ploděj, takovýhle osobnosti, který vstanou z ulice. Takhle přišel do Občanského fora do Laterny Magiky Václav Klaus. Rita Klímová ho přivedla, ano. Ale v podstatě taky někoho, kdo neměl úplně, nebo vůbec žádný přes Ritu, jenom propojení s těmi, kteří konstituovali to Občanský fórum. Nechci vůbec to kritizovat. Jenom, že to takhle vzniká. A já jsem si jenom všiml, že na Slovensku do dneška hoří takový spor o to, kdo vlastně toho Vladimíra Mečiara stvořil jako politika, kdo ho vlastně navrhl do té vysoké politické funkce nakonec v té veřejnosti proti násiliu. Že se hádá se Fedor Gál s Milanem Kňažkem. To se už rozuzlilo mezi těma dvěma, to je zajímavý spor, to je dobrý připomenout. Ne, to je nekonečný spor a myslím si, že teda tam, myslím, že aj prebieha teda súdny spor, pretože Milan Kňažko sa rozhodol žalovať Fedora Gála za to, že aj v knihe, aj v ďalších rozhovoroch opakovane hovorí, že vlastne Milan Kňažko vytvoril Vladimíra Mečiara a Kňažko na to hovorí, že čo ja, vy ste ho povolali, vy ste z neho urobili ministra a potom ste neboli schopní nejakým spôsobom to zvládnuť. Ale ako keby Kňažko zabúda na to, že on bol, na začiatku bol Milan Kňažko v Prahe pri Václavovi Havlovi, potom sa vrátil a začal byť veľmi horlivým zástancom Vladimíra Mečiara a povedal by som, že najviac sa mu dáva za vinu to, že v jednom momente vystúpil v televízii, slovenskej televízii a mal taký prejav, ktorý nebol úplne založený na pravdivých informáciách, kde hovoril o tom, ako Vladimír Mečiar vlastne je obeťou Fedora Gála a ostatných ľudí z VPN. Je skutočnosťou, že už pred časom začala kampaň, ktorej cieľom je nasadiť slovenskému premiérovi akúsi psiu hlavu. Jeho ohováranie v pražskej tlači sa deje takmer každodenne. A najaktívnejší sú, žiaľ, práve periodika Blízke hradu a Občianskému fóru. Premiér Mečiar je čoraz častejšie vykresľovaný ako príliš silný. Hovorí sa o akýchsi tendenciách kumulovať moc, o jeho údajne nekoordinovanom postupe a podobne. Pravda je taká, že aj Fedor Gál a ostatní vlastne pustili Vladimíra Mečiara medzi seba, to je pravda. Ale veľmi rýchlo zistili, že Vladimír Mečiar robí veci, ktoré nie sú v poriadku a začali na to aj verejne upozorňovať. Fedor Gál na to naozaj upozorňoval, odišiel, stiahol sa. Ale nevedeli to, myslím si, že nemali dostatočnú skúsenosť s profesionálnou politikou. Politikou ako s remeslom, čiže to, čo normálne bežne prebieha v krajinách, kde je tradícia demokratická, stranická,
Tak veď predsa, keď nejaký straník robí politiku, ktorá robí hambu tej strane, alebo jednoducho sa zdiali, tak tá strana si ho dokáže upratať. Teraz to zažívame s Borisom Johnsonom. Nie, to je dokonalý príklad, že strana samotná povedala, že toto už je príliš a robí si s ním poriadky. Ako a či načas, to je iná debata. Ale čiže áno, Fedor Gál a ďalší z VPN vpustili Vladimíra Mečera donútra, ale bol to Milan Kňažko a podobný, ktorí tomu Vladimirovi Mečiarovi pomáhali tú stranu, alebo teda tú moc, ktorá ležela na ulici, úplne ovládnuť a odstrániť práve tých ľudí, ktorí boli muži revolúcie, väčšinou to boli muži, naozaj, že tam žien tam veľa nebolo. Čiže tých mužov revolúcie, ktorí niesli so sebou ten étos, tak vďaka ľuďom, ako je Milan Kňažko, tak ich Vladimír Mečiar prevalcoval. No ja som to práve pripomínal kvôli tomu, že tú skúsenosť po revolúcii s politikou neměl vlastne nikto. Ale je vidieť, že ti tzv. Pragmatici sa dokážou ujmout tých svojich rolí vlastně razantněji než ty idealisté. Že idealisté, kteří mají ale jméno a společenskou autoritu a kteří byli v minulosti jakýmsi etalonem cti, dejme tomu, Milan Kňažko toho udělal hodně, velmi se angažoval při podpisu několika věd, stál právě za Václavem Havlem, jak jste zmínil, ale posléze se stal místopředsedou za Mečiarem a vysvětluje to dneska tak, že protože on měl zdaleka největší popularitu, ten Mečiar. Jako pragmaticky vlastně se najednou z toho idealisty stal pragmatik. Zatímco z Fedora Gála ne, ten zůstal idealistou do jistý míry. Pravda je, že těmhletěm pragmatikům, těm realpolitikům, kteří nejsou politici v tom okamžiku, ale vznikají z nich, takže ti, kteří mají tu autoritu jakousi společenskou a nějakých minulostních odvah, tak dokážou stvořit homunkula, robota. Takže vážení spoluobčania, uplynulý týždeň priniesol veľa nepekného. Ako rozhodnú orgány Slovenskej národnej rady v tomto týždni, je to ich vec. Pracoval som čestne, môžem na vás kedykoľvek spokojne pozerať, nemusím mať ani pocit zle vykonanej práce. Buď sa k nemu mohou nejak přimknúť, ako to udial Milan Kňažko, anebo sa ho mohou vzdát. Ale ta odpovědnost tam nakonec stejně zůstane a je to zřejmě přirozená věc revolucí. Posuňme se. Ty roky 90 až 92, o kterých teď mluvíme, byly strašně rychlé. Všechny změny se dělily strašně rychle. PASK byl přijat zákon, za 2 měsíce začal platit a byly liberalizovány ceny, začala malá privatizace. Všechno se posouvalo velmi rychle v té společnosti až na jednu věc, a to byly československé vztahy, které vlastně zůstávaly nehybné. Tehdy bylo to populární turné, kdy politici federální ve snaze najít nějaké řešení putovali po českých a slovenských a moravských hradech a zámcích. Jo, to se stalo takovým výsměšným symbolem neschopnosti a ta dohoda, najít tu dohodu, která asi bylo, což bylo asi nesnadné tu dohodu najít. To je mi úplně jasné. Dohoda se dá najít tehdy, když víš, co chceš. No jasně. Ale tam se hledalo, co chceme. Tam ty politici hledali, jak si představuje slovenská strana budoucnost společného státu. Tak. Plus, a to, vy už jste o tom, oba pánové, vy jste to k tomu mířili, na jaře, nebo na konci zimy roku 1991 Vladimír Mečiar padnul jako slovenský premiér, byl odvolán, předsedou vlády se stal Jan Černogorský, takže Vladimír Mečiar se začal, on odešel ze veřejnosti proti násilí, kde vytvořil svoje vlastní křídlo a posléze svou vlastní stranu Hnutí za demokratické Slovensko. Promiň, poznámka, takže Vladimír Mečiar jako latentní separatista byl vystřídán deklarovaným separatistou. A člověkem Janem Černogorský, který tehdy říkal, že jednou bude mít Slovensko tu svoji hvězdičku na mapě. On to říkal už v disentu, on byl jako deklarovaným. Jasně. Ve stejnou dobu se dějí ještě dvě věci. Za prvé vzniká ODS, do jejího čela se v dubnu 1991 staví Václav Klaus. A ještě měsíc předtím, to je zdánlivá vlastně jako bizarní historka, spíše fragment, ale je důležitá. 15. března v roce 91, nebo březnu 91, byl Václav Havel během své návštěvy v Bratislavě oficiální napaden. Mimochodem, pamatuješ si ten incident, Matuši? Jasné, bylo to vlastně, ty Havlové návštěvy v Bratislave nebyly zase až také časté, a tunak zrazu na ňo zautočil dáv. Tam lietali vajíčka a bola strkanica. Pamätám si, že vtedy bola veľká debata, že či mal odísť z toho námestia a zostať tam. On tam zostal, nehal sa ohadzovať.
Hanbil jsem se vtedy. To byla bezvadná situace, ta vajíčková byla druhá, ta návštěva. Ne, tohle bylo, oni byli dvě, k té druhé se dostaneme, ale to pevní, jakoby v uvozovkách napadení Václava Havla davem několika desítek pitomců, kteří se najdou v každé společnosti, jo, tak podle mě ale pro Čechy byla dost důležitá, protože jim poprvé někdo ukázal, že to může být nepříjemný. Že to může být nepříjemný, že to může být provázený i násilím a že tyhle lidé jako jsou schopní zaútočit i na prezidenta společného státu a navíc na našeho prezidenta. Já si právě vzpomínám, že jsem byl přeci jenom, jsem dělal zpravodajství na československé televizi, to znamená tehdy ještě státní, ale jediný federální s československým rozhlasem, to byly jediný dva federální jako mediální kanály, takže vznikla debata, ne o tom, že někdo napadl Havla, ale že to Havel udělal špatně. Že to udělal špatně tak či onak. Prostě kritizován byl Havel i u nás v Čechách za to, že se nezachoval tak, jak by předpokládali ti komentátoři. Že měl odejít a jiní říkali zase, že neměl odejít. Ale ten princip sám, že byl napaden, ten byl šokem. To, jako vlastně to byla taková reakce na překvapení, protože najednou to vypadalo, jako kdyby byl vyháněn nějaký agresor. Ano. A tohle jsme ještě neviděli v přímém přenosu. Ale pak přišel říjen 1991, který bude fotbalová vsuvka, pozor taky, 28. říjen a Václav Havel byl v Bratislavě a měl vystoupit na náměstí Slovenského národního povstání. Prezident Václav Havel přistoupil k mikrofonu za slovami. Vážení přítomní, navrhuji vám, abychom nyní všichni společně drželi 2 minuty ticha na památku všech, kteří položili své životy za svobodu našich národů. Václav Havel se sebral a odjel. Proč fotbalová vsuvka? Protože ve stejný den se hrálo zásadní fotbalové utkání první československé fotbalové ligy Slovan Bratislava Slavia Praha. Slovan tehdy byl velmi ambiciozní a nakonec tu ligu taky vyhrál. A to byl zápas, který já, co si pamatuju jako ze starého v uvozovkách federálního fotbalu, to byl zápas daný v nejnenávistnější anebo v nejnapjatější atmosféře, co si jako dokážu vybavit. A tehdy to házení vajíček na Václava v přímém přenosu české televize, československé televize, tvojí televize. Tak vlastně upozorňuji, že zase mladší posluchači, že jsme v době bez sociálních sítí, bez internetu, jo, bez ČT24. Bez telefonu taky. Téměř bez telefonu. Tak vlastně poprvé ukázalo něco, já si pamatuju, že jsem na to koukal doma, říkal jsem, co se to děje, jak je tohle možný. To, co jsme četli v těch novinách, jo, a občas jsme viděli ve zprávách nějakou demonstraci a četli jsme v novinách, že ta dohoda se neblíží, tak najednou jsme bolestně viděli, že v té Bratislavě skutečně, pamatuju si, jak dnes Karla Schwarzenberga, který tam byl, Michal Kocáb byl vedle Václava Havla, jak ten Havel sedá do auta, odjíždí. Já si dovolím takovou osobní vsuvku do toho právě spojenou s tou redakcí zpravodajství Československé televize. Já jsem se trochu bál, že mám po těch 30 letech tu paměť trochu zkreslenou, takže jsem se zeptal některých mých bývalých spolupracovníků, jestli to vnímali stejně, že ten okamžik toho napadení právě těmi vajíčky tehdy byl zlom, ve kterým jsme v té redakci vlastně všichni začali bojovat za federaci. To jste neměli, ale neměli, jste byli novináři. Přesto jsme to dělali, já to přiznávám s otevřeným hledím. Přišlo nám tehdy, že my jsme k tomu si nevydali žádný pokyn, ale to nějak přirozeně to vzniklo jako pocit, že se nesmí nechat těm lidem rozbít ten společný stát jen tak lehce zadarmo. Protože jsme měli dojem, že to je opravdu jenom skupina agresorů, kteří se takhle vyjadřují, že jsme měli k dispozici průzkumy veřejného mínění, který mluvili o opaku, že je většina proti rozdělení federace a že si na tom někteří politici chtějí nahnat svoje politické body. A říkali jsme si, každý sám k sobě, k tomu jsme se vrátili až po 30 letech, tehdy jsme o tom nemluvili, že je třeba vystavovat ty politiky nějakému tlaku v tom smyslu, aby zodpovídali za svoje činy. A my se znova posuneme, abychom to téma vůbec dokázali celý probrat. A to do roku 1992,
vynecháme Havlovu snahu zachránit federaci na konci roku 1991 tím vlastně nátlakem na parlament a snahou získat i více jaksi pravomocí. A jenom upozorňuji, že jsme už tehdy měli v ústavě nebo v zákonech referendum od roku 1991. V roce 1992 krachovala jednání, která se zdála jako jediná poslední možná záchrana federace o státní smlouvě mezi Českou a Slovenskou republikou, která se odehrávala na Vysočině v Milovech. Tu pak odmítla nejdříve Slovenská národní rada, pak i federální parlament. A bylo jasný, že vlastně osud federace leží na výsledku voleb roku 1992. Pro ty, co by se divili, tehdy to skutečně bylo tak, že po roce 90 bylo domluveno, nebo v roce 90 bylo domluveno, že volby se budou konat znovu po dvou letech v roce 1992, což podle názoru mnohých byla chyba, ale to je už dneska úplně jedno. A my si tady vlastně, když jsme se na to připravili, Matuši, tak jsme si říkali, že vlastně sice víme, že teoreticky tehdy o rozdělení Československa jako svým cíli mluvila pouze Slovenská národní strana, ale že vlastně nevíme, jak se o tom mluvilo na Slovensku v souvislosti s HZDS a Vladimírem Mečerem. Co vlastně tehdy, ty už jsi byl 17-letý mladý muž, jo, tak to určitě vnímal, jaká tehdy byla očekávání od HZDS, nebo co oni slibovali v té kampani? Protože volební program HZDS neobsahoval žádný bod o rozdělení. Tam bylo několik bodů o možném uspořádání, ale o tom, že by jedna z možností byla rozpad federace, respektive osamostatnění Slovenska, tam nebylo nic. Já si pamätám jako prvý vážný zážitok, který se mi potom zopakoval jako novinárovi velakrát, že politici něco rozprávají a jiné konají. Čiže pamätám si, že ten program HZDS nehovoril nič o rozpade štátu, ale v momente výhry HZDS, keď vyhrali voľby a vyhrali ich spôsobom, že dostavili vládu zo SNS, zo Slovenskou národnou stranou, ak si to správne pamätám, tak viac menej bolo jasné, že to smeruje tým smerom. Pamätám si aj to, že som vnímal veľmi intenzívne aj českú stranu, čiže že jednoducho ten pocit, že dochádza trpezlivosť s Mečiarom, čo dnes absolútne chápem, pretože Keď ste povedali, že teda budete so mnou nahrávať, tak som nad tým rozmýšľal, že je to až neuveriteľne podobné to, čo zažívame na Slovensku teraz s Igorom Matovičom. Že vlastne, že myslel som si, že to tak už nebude a znova máme my teraz v politike človeka, ktorý tak dokáže liesť na nervy a tak dokáže zaplniť celý verejný priestor, že to je vlastne, to bol Mečiar. Preto sa jemu stávalo to, že mal také relatívne na začiatku krátke úseky tej vlády, pretože sa s ním pokúšali niečo urobiť. On to sme už povedali, už v tom 91. vlastne ho vytlačili z vlády a potom znova mal krátke obdobie, že on bol jednoducho tak intenzívny a ten pocit tak narastal. A teraz, keby som chcel sa pokúsiť o nejakú vážnu analýzu, tak súčasťou toho problému bolo určite to, že na Slovensku výrazne menej bola príjmaná tá pragmatická, tá profesionálna časť, tá ekonomická časť toho Jasne. Procesu. Objevujeme tady u některých poslanců, skutečně nechci to říkat kriticky nebo zvysoka, ale objevujeme některé neznalosti. Prostě ukazuje se, že tak před 100 lety se peníze za peníze považovalo pouze to, co máte v kapse a je to hmatatelné a jsou to papírky nebo mince. A z toho se odvíjely určité představy o penězích. Někdo nepřekročil tuto etapu a za peníze považuje pouze tyhle ty hmatatelné peníze. Takže si myslí, že když se řekne, že emise peněz je určena, že už není potřebné, aby v centru pohledu zůstala také úvěrová politika, tedy to, co se týká těch peněz bezhotovostních, těch, které nevidíme. Když jsme toto řekli, tak jsme s překvapením zjistili, že pro několik poslanců to bylo překvapením. Tím v České republice Václav Klaus a ODS velmi jasně a tvrdo presadzovali ty reformy a teda možná, že to nevoláme reformy, ale jednoducho to nové usporiadanie, nové fungovanie štátu, tak na Slovensku to práve ľudia ako Vladimír Mečiar výrazným spôsobom brzdili a spochybňovali. Čiže on nehovoril otvorene o tom, že chceme odísť z Československa. On to ľuďom nesľuboval. On naopak ľuďom sľuboval, že chce zostať Československu, ale urobiť to všetko preto, aby to bolo lepšie. Ale napádal všetky dôležité body programu Prahy, alebo teda českej politickej reprezentácie. A tým pádom vlastne podľa mňa znižoval šancu na to, že by to mohlo fungovať ďalej.
Z české perspektivy to bylo vidět vlastně stejně. Přestože tam nebyl politický program definován tím rozpadem, tak všechno, co to HZDS dělalo, a byli tam ale i lidi jako Augustin Marian Huska například, kteří o tom rozpadu vlastně mluvili, bombardovali cokoliv, co by mělo být jako společnou budoucností toho státu, tak ty kroky HZDS vedly proti reformě. A ta reforma byla v Čechách, ta ekonomická reforma, která se stávala reformou politickou, byl to čistý přechod od komunismu k kapitalismu. Bez té ekonomické reformy by se to nestalo a nestalo by se ani jedno, ani druhý. Bylo celkem jasný, že třeba provést to co nejrychleji, protože byla naprosto bezprecedentní změna paradigmatu chování společnosti. Ta změna politická a ekonomická se dotýkala absolutně všech a znamenalo to velký obavy společenský z budoucnosti, protože nikdo si po těch 40 letech komunismu, kdy si lidi zvykli žít v pracovní povinnosti a v přezaměstnanosti a vlastně od ničeho k ničemu, ale našli si svůj klid a jakousi vnitřní vyváženost ve vztahu k tomu režimu, který sice kritizovali, ale nezbylo jim nic jiného, než v něm být, tak najednou to byl apel na samostatnost, na nějakou odvahu k tomu vzít vlastní osud do vlastních rukou a tam nebylo příliš mnoho času. A slovenská strana se snažila to pokud možno co nejdéle oddálit. Myslím, že to byl ten úhelný kámen, ve kterým některý politický subjekty, třeba ODA v Čechách, byla přesně ta, o který Matuši říkáte, že vlastně ztrácela trpělivost. Jan Kalvoda, velmi inteligentní právník, který řídil tu stranu intelektuálů, to byla strana jako pravicový střed, která byla soustředěná taky na podporu reformy, ale na svůj pohled na svět, tak oni nechtěli se stát rozbíječi federace, ale cítili velmi dobře, že debaty o tom, jak má být uspořádán společný stát, nevedou nikam, protože každá nabídka nějakého ústupku pro to, aby se ti, kteří vyjednávali za Slovensko, protože není možný mluvit o Slovácích nebo o Slovensku jako celku, tak aby se cítili dobře, znamenalo ve skutečnosti jako projev slabosti a druhý den byla dohoda, která byla učiněna kdekoliv, na jakémkoliv zámku zapomenutá a byl vyřčen nějaký nový požadavek. Jestliže se principem nějakého jednání, v tomto případě České republiky a Slovenské republiky, nejvyšším principem stane, že se musíme dohodnout, no pak evidentně vítězí ten k tomuto principu méně vstřícný, ten bezohlednější. V tomto smyslu, to nenadávám, to konstatuji. Tady jsme naráželi na dvě polohy. Speciálně já jsem byl z jedné strany, mi bylo spíláno separatisty toho, kdo chce Slovensko odříznout a Čechy také. A zároveň jsem bylo spíláno pragocentristy, který chce všechno udržet a pošlapat aspirace slovenského národa. Ani jedno, ani druhé. Já si myslím, že řešení spočívá v tomto. Jsou dvě možnosti. Československo je i podle mého názoru optimálním prostorem pro řešení všech problémů. Požadavek svrchovanosti samostatnosti Slovenska není nic nevyslovitelného ani sprostého. Mluvme tedy o obou těchto variantách. V předvolební kampani, která je bohužel legitimní součástí našeho politického života, nechť všechny politické strany, které aspirují do parlamentů, jasně formulují, ale jasně, své stanovisko k Československu jako takovému. Volič musí vědět, co volí. Já k těm volbám řeknu jenom krátkou poznámku k situaci před volbama. ODS v Česku, která byla jasným favoritem těch voleb, akorát myslím, že i pak nás všechny překvapilo, že dostala přes těch 30 nebo těch 30%, protože jako to ty průzkumy úplně neukazovaly, ale bylo jasné, že bude nejsilnější, říkala dvě věci. My jsme pro federální stát a chceme Václava Havla jako prezidenta. To je naše, a to říkali, já jsem tehdy jezdil jako mladý reportér už českého deníku po těch mítincích a tam to všude, ještě předtím, než se lidi začali ptát, začali opakovat. Za druhý byla tady ta ODA, o které mluvíte, která řekla, a která na tom tehdy měla postavenou část svého programu, ano, my jsme pro federální stát, všechny český politický strany chtěli federaci, ale pokud to nepůjde, tak nebudeme vymýšlet žádný jako experimenty a konfederace. A tehdy byl velmi vysmívaný termín dvojdomek, který navrhnul v listopadu 91 tehdejší český předseda vlády Petr Pithart, což byla vlastně nakročení ke konfederaci. Ano, tím nemyslel nic zlýho. Ano, ale řekli, takhle to chceme. A což tak trochu převzala ta ODS. Jo.
Plus došlo k jedné důležité věci, jak jsme si řekli už na začátku, tak tady vlastně nebyla velká federální politická síla. Všechno se odehrávalo na úrovni těch republik. ODS vstoupila do slovenské politiky, vstoupila na Slovensko, kandidovala spolu s Demokratickou stranou, neuspěla. Pravděpodobně to odebralo nějaký hlasy Občanské demokratické unii, což bylo pozůstatek veřejnosti proti násilí, další jasně pro federální síle, a přišly volby, po kterých ve Slovenské národní radě měl Vladimír Mečer 74 míst ze 150. Další měla komunistická nebo respektive postkomunistická strana Demokratické levice 29 míst a Slovenská národní strana měla 15. KDH, kteří říkají, že jsou separatisti, měli těch křesel 18. Jinými slovy, ve Slovenské národní radě fakticky nebyla federální síla. Důležitý říct k tehdejší politické situaci, nebyla žádná politická síla, která to by... To jsem říkal. Já vím, že jsi to říkal, ale je to potřeba zdůraznit. Byla česká politická scéna a slovenská politická scéna, který fungovaly tak, že kdo v těch republikách vyhrál volby, tak posléze skládal koalici československou parlamentní, tak aby mohl vládnout ve federální vládě. Tam nebyla ta koalice skládaná ze stran, které by měly nějaký podobný ideový, programový průniky, ale protože to byl největší slovenský a největší český subjekt. Ta spolupráce byla velmi komplikovaná a těžká, protože by ty programové průniky téměř neexistovaly. Ta snaha ODS oslovit slovenské voličstvo byla legitimní a správná, ale myslím si, že je to můj dojem, nevím to jistě, ale zdá se mi to z pozorování tehdejšího, že neměli dojem, že by mohli uspět, ale že to chtěli zkusit, aby dali najevo sami sobě dokonce, že to nepůjde. Mimochodem, jenom doplním přesný výsledky. Ta ODS, ta koalice demokratické strany a ODS měla 3,3 desetiny hlasů a ta Občanská demokratická unie měla 4%. Je třeba takže říct, i když se to sečetlo a hlasa, jako netříštily se ty síly, tak vlastně těch jasně profederálních hlasů, pokud teda budeme počítat ještě ty maďarské strany, které měly 7,5%, ale to je trochu složitější matematika, tak těch tam vlastně bylo hrozně málo a Češi to, myslím, uviděli. Zatímco v Česku vyhrála ODS tehdy jasně s 30% a spolu s KDU ČSL a ODA vytvořila, tady měla 105 hlasů v té poslanecké sněmovně, tak se zdálo, že to slovenské je najednou úplně jiný. Zatímco ty federalisti, kteří byli v Občanském hnutí, ano, tak ti prohráli ty volby a nedostali do parlamentu se vůbec nedostali, tak to byl, myslím, že to dotvořilo ten obraz té existence. Ještě maličkost, a to je na Matuše otázka. Tehdy byla přece jenom nejenom rozdílná ta ochota k reformám, ale taky jiná sociální situace, situace průmyslu a ekonomiky vůbec. To je důležitý zdůraznit. Zatímco v Česku byla nezaměstnanost asi 3%, tak na Slovensku byla 11%. Děkuji, že jsi to řekl. Za mě mám radost, že mám parťáka, který ví všechno o fotbale a taky ví, jak vysoká byla kde nezaměstnanost. K fotbalu tak se dostanu. To jsem přesně chtěl říct, ta restrukturalizace toho průmyslu, která nutně musela přijít, ohrožovala na Slovensku poněkud víc lidí, respektive měli z toho větší strach. Jak to Matuši tenkrát vlastně vnímala ta slovenská veřejnost sama? To je mýtus, ktorý pretrváva vlastne dodnes. Akože 30 rokov potom stále platí, že Havel zničil slovenské zbrojovky, že vlastne náš ťažký priemysel, ktorý na Slovensku bol, zničil Havel. A môžete argumentovať zľava, zprava, sú na to všetky dáta, ktoré hovoria, že ten ťažký priemysel nemal šancu a teda Havel nič neničil, ale je to legenda, ktorú si Slováci rozprávajú. Podobne ako to, že 1000 rokov Slovákov utlačali Maďari, tak teraz si už 30 rokov rozprávame, že Češi nás, a konkrétne Havel teda, Havel vlastne urobil zo Slovákov nezamestnaných. Čiže to bylo velmi silné a znělo to tam, bez debaty. No tenhle ten mýtus o tom, jak Havel zavřel zbrojovky, ten se diskutoval široce i v Čechách, protože všichni, kdo ho neměli rádi a že jich bylo dost, tak využili každý příležitosti k tomu, aby mu s tím mohli dát trochu po hubě. Pravda byla opravdu jiná, byla to naprosto nekonkurenceschopná výroba, dokonce zbraní pro Sovětský svaz, který byl pro nás tehdy síla nepříliš přátelská. My jsme tu měli ještě jejich okupační vojska, který
kterých jsme se zbavili až po nějaký době. A byli jsme rádi, že ty okupanty můžeme nevyzbrojovat, ale odzbrojovat. Že jo? Takže ta situace byla poněkud jiná. Pravda je, že ta struktura toho průmyslu slovenského a struktura toho, jak vypadala ekonomika v Čechách, byla vážně trošku jiná, ale v Čechách byl najednou, to vypadalo, že to je taková jako naše ekonomická reforma a že na Slovensku to vnímají tak, jako že to je pražská ekonomická reforma, která v nich vyvolává jenom obavy. Je to tak nebo ne? No, ten strach tam byl velmi silně cítit. A určitě to vyplývalo z toho, že se cítili vlastně, teraz povím Slováci, ale teda chápete, že myslím... väčšina ľudí sa cítilo, že sú vlastne slabší, že teda nemajú úplne to všetko v rukách a nie sú tí, ktorí o tom rozhodujú. Čiže boli strašení našimi vlastnými politikmi, že to bude zlé, že to nebude v poriadku. A boli strašení tým, že to robí Praha a neberie ohľad na to, aké sú špeciálne, špecifické potreby Slovenska. To myslím sa dosť často opakovalo vtedy v tej diskusii, že špecifické potreby Slovenska, že na to treba prihliadať. No ale když sa potom niekto zeptal, co ty specifické potreby sú, tak vlastne na to ta politická reprezentace odpovídala buď vyhýbavie, nebo spôsobem, ktorý nebyl dostatečne vierohodný. A ta česká politická reprezentace, nebo ta federální, ktorá sa do tých rozhovorů vlastne zapojovala jenom střídmne, až do okamžiku tých voleb 92, kdy potom začaly ty rozhovory mezi HZDS a ODS už vlastně jako silami, které mají zkonstituovat novou federální vládu, tak z toho nevznikla hmatatelná materie toho, o čem se má konkrétně bavit ta reprezentace politická, co je tím specifikem. Pravda je, že to bylo na obou stranách stejný. Všichni ty občani Československa museli mít existenční obavu. Vždycky volí peněženka a jejich... kupní síla se zmenšovala, byla obrovská inflace. Jindra bude vědět, jak vysoká byla, protože ví všechno. Ale byla vysoká. Já to vím, v roce 1991 byla inflace 56,5%. Jo, pozorňu jenom v souvislosti, já nevím, jak kolik máte vy, Matuši, my máme teď 15, ale věříme, že se dostaneme ještě o něco výš. My máme nižší, protože my se nebojíme mať euro. A no jo, to právě to, že... Vy jste právě tím eurem nahrazovali si ty léta po tom rozdělení a k tomu určitě přijdeme ještě. K tomu přijdeme jako a já, tématem. Pardon, já bych byl jako nešťastný, kdybych tady nemohl říct to, co jsem si připravil, že Slovan Bratislava vyhrál s Československou federální ligu v roce 1992, což dokonce jako součást do té kampaně, která na jaře 92 se vedla, že jo? Tak to jako vneslo taky docela významný... Nemohli byste ho někdo zastřelit, prosím vás, toho Ne, to je důležitý vědět. Je to důležitý vědět a pro fanoušky Slovanu Bratislava, což nevím, jestli je Matuš, ale já mám kamarády z fanoušky Slovanu Bratislava, tak oni na to jako velmi vzpomínají. Dobře, už žádnou veslou, ještě mám jednu veslou fotbalovou příhodu a tu pak budeme končit. Já ti doplním, že já jsem byl na posledním zápase Slovana Bratislava, keď Slovan vyhrál ten federální titul. S Vítkovicema. I vy, Matuši, do fotbalu. Dostal som dielobuchom do nohy, čiže som sa strašne zlákol. Ja sa bojím akože masových podujatí a bojím sa násilia akejkoľvek podobe. Čiže myslím si, že to bolo potom na dlhý čas posledný krát, čo som bol na fotbale, ale bol som tam a vlastne vnímal som to ako akýsi historický moment bez nejakého silného fanúšikovstva, ale bolo to, ako šport dokáže byť súčasťou politiky, tak toto bolo určite toho súčasťou. V mým živote v žiadnym prípade není sport súčasťou politiky. Ja, máš pravdu, Matuši, nenech se vôbec odradiť, povídej. Ja som ve fotbale byl naposledy v základní škole a když som vstoupil na to hřiště, tak všichni ostatní odešli a zůstal jsem tam sám. No. A to bylo, aby mě dokázali, Zemanovi. Že se mnou hrát nebudou. Ale to je politika tiež. Ano. Ano, samozřejmě. To bylo součástí. Že nemáte koaliční potenciál. Ano, takže jsem měl jinými slovy pravdu s tím s významem vítězství Slovana Bratislava pro volební kampaně roku 92, že jo? Říkal jsem to správně. No dobře, a pak to blbě dopadlo, takže HZDS vyhrálo volby a ODS vyhrálo volby v Čechách. A my se můžeme posunout tomu, jak se to rozdělilo. Já mám návrh. Není teď ideální čas na to dát si pauzu? No já jsem pro, než nám dojde dech a než to zapomeneme. Takže pro tento den končíme a těšte se na další pokračování, které bude za týden, nikoli za 14 dní, protože jsou prázdniny a my jsme rádi, když se trochu bavíte. A
Těšte se na nás, my se budeme těšit na vás. Já jsem Jan Dobrovský. A já jsem Jindřich Šídlo a těšíme se na vás. Podcast Dobrovský a Šídlo pro vás připravuje redakce magazínu Paměti národa. Budeme rádi, když nás podpoříte jednorázovým nebo pravidelným příspěvkem. Můžete to udělat na stránce magazin.pamětnároda.cz. Děkujeme.